Takže já vás zdravím lidi, vítám vás u nového videa a tentokrát je to na hru, no vlastně znova je to ze hry Castlevania Lords of Shadow 2. Když tak se teďko předem omlouvám, že video bylo takový trošku střihlý, zapomněl jsem včas zmáčknout tlačítko na natáčení, takže tu postavu toho hlavního hrdiny jste tam viděli až teď. Chtěl jsem ještě říct takovou maličkost. Nevím a vlastně opravdu nevím to, jestli jsem úplně první český youtuber, který natáčí tuhle tu hru. Teda opravdu zatím jsem si nevšiml, že by to nějaký další český youtuber natočil a pokud mi to někdo nesebere, tak bych mohl zkusit natočit i celou Let's Play sérii, aby se teda neřeklo, že jsem jediný youtuber, který nikdy celou Let's Play sérii nenatočil. V poslední době jsem moc nenatáčel z důvodu, že jsem buď měl práci, nebo nebyl prostě čas, nebo jsem někde byl s přáteli, takže jsem prostě na to neměl furt čas, abych něco natáčel a teďko bych řekl, že už celkem čas mám, tak to zkusím trošku využít a zase bych mohl pár videí natočit. Ještě k těm českým youtuberům. Pár lidí říkalo, dokonce mi to psal i samotný Agraelus, že jsem nenatočil žádnou českou Let's Play sérii. Ano, pravda, nenatočil jsem ještě ani jednu, ale to proto, že jsem trénoval, abych prostě ve videích mluvil spisovně, abych nemluvil s tím koktáním a takovýma věcma. I když většinou, když mě někdo vyruší nebo jsem prostě rozrušený, tak prostě koktám pořád. To nějak neovlivníme. Další věc. Ještě pár lidí mě říkalo, nebo se mě spíš respektive ptalo, kolik mi je let. Je mi skoro 20 let, takže abyste pořád o mě neříkali, že jsem malý dítě, nějaký malý desetiletý děcko, který prostě natáčí Let's Play série, pokoušelo se o to a že to třeba neumí a že nemá proč poučovat ostatní youtubery a takovýhle hovadiny. No, tadyhle to si když tak necháme na příští video nebo třeba na nějaký vlog, který teďko bych mohl chystat zase s kámošem Dominátorem. Tak já se tady teďko vrhnu na to samotný video, teďko už jsme prokecali nějaký dobrý 2 minuty zase. Když tak to pak ale stejně asi střihnu. No, tak asi tadyhle trošičku cucnu toho kafe, abych teda nějakou dobu nekecal, teďko jsem malinko přerušoval toho hlavního hrdinu, ale oni tam stejně nejsou titulky, takže byste mu moc nerozuměli. Já si jako budu trošku pocucávat to svoje kafíčko a nechám vás si vychutnat scény ze hry. Ještě taková drobnost. Já teda jako nevím proč, ale mně se takhle vždycky ze začátku líbí to otočení tou kamerou a jak potom koukáte na toho hrdinu. To se mně prostě hrozně líbí, ty grafické detaily. To jsem udělal dobře, že jsem si radši koupil novýho kompa, protože jako takovýhle hry jsem vždycky chtěl hrát teda. I když tadyhle to teďka byla spíš věc, kterou jste asi nechtěli slyšet, takže to se teď tak taky omlouvám. No jo, paráda, takový grafický detaily, to je opravdu, to je prostě super, tyjo. Vítejte v Castlevanii Lords of Shadow 2 tutoriál. Tak, teďko máme move, tak to je šipkama, teda ne šipkama, to je VSAD, protože abyste se teda nedivili, hru nehraju na
na Xboxu, hraju ji na počítači, ale je to přes takový emulátor upravený na počítač, takže abyste se prostě nedivili, že to ovládám na počítači. Tak, teď jsme to udělali takovou rychlovku. Moment, proč mám od začátku takhle málo životů? To trošku přehánějí, ne? I když vlastně ne, moment, já jsem si to vlastně dal na těžkou obtížnost. Kdybyste to měli na lehkou nebo na střední obtížnost, měli byste trošku víc životů. Ale těžká obtížnost je už pak vyloženě pro hráče, který už takovýhle podobní hry hrajou častěji a mají s tím zkušenosti, tak... Tak já jsem dal radši těžkou obtížnost, protože já se teda jako nevytahuju, jo, ale tadyhle tu hru umím na těžkou obtížnost hrát docela dobře. Pravda, kolikrát mě taky zabili a docela to bylo v steku, ale to se prostě dá přežít, anebo se kecám, spíš se to dá čekat u takovejhle her, když to hrajete na hard. Jež moment, já jsem tam zase zapomněl ty titulky dát. Tak moment, já tam když tak ještě rychle dám ty titulky. Ty titulkajzny, ať si trošku užijete hru s tím příběhem, myslím, abyste věděli, jak se to tam spíš o čem tam mluvěj. Chcípněte zvrhlíci. Když tak, jak teďko se mi tam ukazovalo to LT a taky X, tak LT je levý shift. A X-ko je levý tlačítko myši. Teďko to udělám znovu. A takhle můžete každého nepřítele hned jako dodělat. Teďko vám bude ukazovat dodge. Dodge znamená jako úhyb, nebo prostě kecám úhyb. Prostě jako uhnutí, že prostě uhnete tomu nepříteli. Tak zmáškneme to LT a to je, jak už jsem říkal, levý shift. A jdeme třeba doprava, to je Dčko nebo Ačko. Pořádný velký dudy, jak už je. Jste mohli slyšet od několika známějších youtuberů. Do prdele, tak mě. Tak teďko, jak tam bylo to Ačko? Ačko je když tak mezerník, abyste se nedivili znova. Teďko jsem zase se malinko rozrušil, takže to se taky omlouvám. I když já vím, že se nemám v podstatě za co omlouvat, to už někteří lidi, co už jste mě odebírali, už mě vlastně znáte. No a moment, ty jsi ke mně přišel znova, jo? No tak dobře. Moment. Jo, už ho můžu čapnout. Teďka je docela důležitá věc. Jak se objevuje tady ten kruh, tak musíte ve chvíli toho spojení těch dvou kruhů, musíte zmáčknout levý tlačítko myši, abyste ho rafli. Když tak, abyste ho kousli, že jo, kdybyste mi zase nerozuměli ani slovo jako vždycky. Tak, teďko jsme získali 50 bodů životů, tak to jsme rovnou využili a... Aby jsme se trošku léčili. Kousnutím do nepřítele, když ho vysajete, můžete z něho dostávat i životy, takže rafnout a roztrhnout, ne, tak moment, tadyhle tomu zlomí vás teda, ale jinak je normálně i roztrhne. Tak teďko znova rafnem a teďko jsme ho roztrhli. Pokud chcete, aby vaše videa z téhle hry byly opravdu zajímavá, můžete klidně i myší otáčet kamerou, aby takový ty scény, ty brutální scény, kdy prostě někoho rafnete, aby byly takový víc epic, že jo, abyste prostě to měli takový epický. Teďko po nás chtějí vyvolat meč prázdnoty, to je v anglickém jazyce Void Sword, ale v českém překladu je to meč prázdnoty, nebo prázdný meč. To je jedno. Je to ocel života, jo, vysává život z nepřátel, prostě něco v tom smyslu tam psali. Takže to dáme kolečko na myši dopředu a vyvoláme si ten meč. Když tak ale jako opravdu se omlouvám, video, i když jsem měl připravený, já takhle prostě všechno okecávám. Takže abyste se prostě nedivili, že jo. Já vím, vy se asi moc nedivíte, ale prostě někteří lidi, co mě na YouTube třeba ještě neznají a chtěli by mě jako poznat, jak třeba jakým stylem natáčím videa, jestli vážnějším stylem nebo vtipnějším, to už je na vás. To už je vlastně úplně jedno. Teďko jsem zase řekl úplnou pičovinu, že jo, no, tak to sorry. Tak tady toho taky rafnem, ať je to takový zajímavější. No.
Tak teďko to asi moc nebylo epický, tak no jo, to se dalo čekat. Někdy prostě trošičku poseru tyhle ty scény. Use the chaos cloths to break your enemy's defense. Tak to teďko chtějí, abychom si vyvolali drápy chaosu, kterým ničej nepřítelovou obranu. Nebo drtěj nepřítelovou obranu. Teďko nevím, co znamená to break, takže to je kolečko na myši k sobě. No prostě dozadu a zatáhnete to kolečko na myši a vyvoláte si takhle drápy chaosu. Těma můžete likvidovat všechny tvrdé předměty, kterýma se nepřátel brání, ať už to jsou štíty nebo části brnění, který vám bránějí proniknout k jeho tělu, abyste ho zabili. Mám to vůbec zaplý ten mikrofon? Já myslím, že jo. No, dobrý. Teďko to bude po nás chtít, abychom si různě přepínali tyhle dvě zbraně. Takže dáme mezerník a zkusíme to takhle teda trošičku epičtěji. No tak teďko se to moc nepovedlo zrovna, protože když do něčeho takového kecáte, tak potom ztrácíte jako, však víte, že prostě se v tom, nevím, to. Já fakticky, když nemám videa připravený, nebo i když třeba mám, tak stejně nevím, co říkat, já prostě nejsem na to natáčení úplně expert. Teď jsme ho pěkně rozstříkli. Abych jsem se přiznal, když to třeba nevokecáváte, tak vám tadyhle ten začátek, ten trénink, trvá třeba jenom pár minut, opravdu jenom doslova pár minut vám to trvá, než prostě dohrajete tuhle tu část toho začátku, že jo. Ty vole, proč mě vždycky mlátě? Já fakt lidi, já když to okecávám, tak to jsem taky číslo, tak pro boha. Já se s nima vypořádám radši hezky postaru, nebudu je vůbec kousat, protože to bych to nebyl já, kdybych, a vlastně zase upíři vlastně většinou vysávají krev, takže u těch je to jedno. Ty by správně měli vysávat krev, aby mohli přežít. Tak teďko se na nějaký další hovadiny vykašlem. Když tak chvílema nebudu ve videu kecat, protože určitě toho máte taky plný zuby, tak je vás nejspíš bolí hlava, když mluvím, což to asi každýho, když kecám, to dokonce i v realitě každýho bolí hlava. No jo, kafe, ty vodo. Jeden z mých nejoblíbenějších nápojů. Akorát zase jako moc se toho pití kafe nedoporučuje, protože to spíš naopak zase oslabuje. Tadyhle se zase omlouvám, musel jsem to přerušit, protože to byly zrovna keci, teda to byla zrovna scéna, kterou můžete vidět buď sami, anebo je to prostě scéna, která mě moc nezajímá. Takže teďko radši nebudu vůbec kecat, abych jsem se soustředil na tady to. Milá hopla. No tak dobře, to jsem teďko trošičku porušil slib. Jo, když takhle po něčem lezete, tak můžete držet levý shift, abyste si takhle zobrazovali ty kroužky. Ty kroužky zobrazují místa, kam můžete skočit. Máte to takový jako zjednodušený. Třeba v Castlevanii Lords of Shadow 1 jste tohle to neměli, protože jste hráli úplně za toho jednoho a toho samého hrdinu, ale v tom prvním díle to ještě nebyl upír. V tom prvním díle jste spíš byli takový křesťanský hrdina, který bojoval proti zlu, a tady spíš máte za úkol zase jako, taky jako bojovat proti zlu, ale tentokrát vás trošku přechytračí ten zobek, který byl taky v prvním díle. Ten vás tak trošičku přechytračí v tomhletom a bude vás chtít využít k tomu, abyste zničili většinu jeho nepřátel, dokonce i finálních bossů, který by ho mohli ohrožovat, protože on se vás sám bude pokoušet zabít, a to jenom proto, že jste upír. On samozřejmě v celém příběhu hry Lords of Shadow je ten zobek především zabiják upíru, takže abyste se nedivili, proč vás v tomhletom díle chce zabít.
Teďko nás čeká další docela nepříjemný souboj s Paladinem, ale ten není moc těžký, ani na těžkou obtížnost není moc složitý, když jste opravdu rychlí a dokážete rychle uhýbat. No tak teď jste víc slyšeli tu scénu než mě. Ne. Jo. Když takhle bojujete s jedním jediným nepřítelem, používejte hlavně levý klik myší, jsou to silnější útoky. Když to jsou útoky pravým kliknutím na myši, tak to jsou jako spíš útoky jako na nepřátele okolo, že jo. Tak pojď. Tohle to je takovej můj jeden z mých nejoblíbenějších bossů, protože už v podstatě znám jeho taktiku, už znám jeho útoky, dokonce i momenty, ve kterých kdy zaútočí a takovýhle věci. Já mám něco na monitoru, ne? Já jsem když jsem to včera čistil. No to je teďko jedno. To jsem zase teďko řekl další blbost, která vás nezajímá, takže sorry. Jo, v tom cestovním kelímku mi toho kafe vydrží na několik hodin. Ne! Zničte hrad? Ne, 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 ne! Ty vole, renovace stojí miliony! Ne! I když já nevím zrovna, jestli podle historie Drákula měl svůj vlastní hrad, ale asi vlastně měl, protože to byl vlastně hrabě, že jo? Takže hrabě vždycky v té době museli mít nějaký hrad, nebo palác, nebo zámek, nebo něco takového vždycky museli mít. A teda nevím, no nevím, nebudu to radši zbytečně moc okecávat zrovna, protože vás to asi moc nezajímá. Tady jsem si teďko ten útok tak trošičku tipnul, nevěděl jsem zrovna, že ten rytíř na mě zaútočí. Tak zlomu mu hezky vás, ať už nežije. Co? Jdou další, no tak dobře. Tak si to už použijem. No. Ježiš, Maria, ono jich je 6, no tak dobře. To je vážně paráda. Co? Aha. Chyť se, jo. Paráda. Jseš dobrý, Drákulo. O ne, moje oblíbená věž. Erotické hrátky se tam dělaly opravdu krásně. Ne, ne, ne. Ne, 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 ty vole. Kurva. Au, to bolí. Get back auto the Titan. No dobře. jak to čapnul, to bylo dobrý. Tak tady to, abych to teda zbytečně nějak nespomaloval, tak co to? Tak to raději zkusím udělat trošku hopem. Pardon lidičky, ale já mám někdy trošičku škytavku, když piju kafe. Ježiš, já se nějak opravdu hodně často zbytečně omlouvám. A nic, tak teďko radši nebudu nic říkat, abych jsem se nerozptiloval ještě. Já vím, kámo, že mě miluješ, ale do prdele. Tak hele, pokud vím, takhle nejsou šípy lásky od těch, jak se jmenujou, nevím, Amorek, nebo jak se jim to říkalo těm andělům. I když tadyhle ten mi tak trošku připomíná Amorka, ještě ke všemu tím postojem, když teda ještě takovou tou pózičkou, když střílí ty šípy. Byla taková paráda docela. Ta docela taková pěkná parádička. Tak to je střílej. No konečně. Konečně se k tomu odhodlal. To je debil.
Když tak jako nemusíte ten shift držet nějak zrovna často, to je samozřejmě jenom na vás, to do prdele. Ach jo, tak teďko to musím celý dělat znovu, ne celý ne, jenom vždycky jenom od tady toho úseku a to je mi vždycky jako takový dost nepříjemný, když to musím dělat furt znovu a znovu. I když to by v mém případě bylo asi nepříjemný každému. Když tak až budu u finálního souboje, tak si jako myslím finálního souboje toho, téhle mise, nebo spíš téhle části hry, tak si raději zkontroluju ještě natáčení, ale já to natáčím takovým tím kodekem, který natáčí menší části nějakého toho video úseku. A nebo, ale jako nevím, jak je na tom obrazově, protože zatím jsem nějak jako neskoumal, jakou to bude mít kvalitu obrazu, když to budu natáčet tím kodekem, co se jmenuje H200 nebo HX264, nevím, nějak takhle se to jmenuje, tak takovýhle kodek já používám, když tak vám ho pak dám i do popisku videa, kdybyste chtěli. Jo, a ještě je taková maličkost, abyste se nedivili. Ne, tak po celou hru se vám nebude celou dobu takhle ta mana v těch obou dvou magických zbraních neustále dobíjet. To si musíte pak dobíjet sami přes takové kuličky, které budou padat z nepřátel, když do ní budete mlátit. Ježišmarad, jak jsem mu trošku vlezl do rány. I když docela rád bych do téhle hry dal i anglický titulky, abych byl aspoň trošičku méně známý i mezi Američanama, ale jak už jsem někde, jak už taky skoro pořád zmiňuju, mě prostě o slavu vůbec nejde, jde mi prostě o to, abyste se prostě nenudili, abyste měli nějakou zábavu, třeba když přijdete ze školy nebo z práce. Tak prostě, abyste se prostě nenudili, že jo. Tak o tady to mi tak nějak celkově jde. Mě prostě nikdy moc nešlo o slávu. Jako třeba nějakým jiným youtuberům, například Viral Brothers, který už mají skoro milion odběratelů. Jako nezávidím jim to, ale jako nevím no, nevím jak bych to popsal. Jak už prostě znova zmiňuju, mě prostě o nějakou takovou slávu nejde. Tak hotovo, teď se trošičku přepeneme tadyhle do tohohle místečka. A teďko se dostáváme pomalinku k Titánově hlavě, kde bude jedna z mých nejoblíbenějších, ale taky dost nechutných scén, kdy prostě nazvracíte na takový obrovský modrý krystal svůj krev, abyste ho zničili. Takhle nevím, jak to, ani nevím, jako jestli to bude takhle jestli to takhle budete v té hře dělat často, nevím. Když tak zase, ne ty vole, ne, já se nebudu radši omlouvat, protože tím se rozptiluju, jak už jsem říkal. Když tak, abyste ještě znova po uploadu videa, by se měla regulovat hlasitost tohohle videa úplně stejně. No já nevím jak úplně stejně, ale měla by být hlasitost hudby v té hře třeba zhruba tak nějak stejná jako můj hlas třeba. Takže takhle nějak no, by to mělo být. Co je? Proč to nevystřelil i ten idiot? No co? To vám když tak pak někdy tady to popíšu v nějakým tutoriále, třeba na natáčení, abych to popsal trošku svými vlastními slovy, abych na to řekl nějaký svůj vlastní názor prostě. I když jako celkově, když třeba někdo ve videích kecá úplný hovadiny, tak on to třeba nekecá z důvodu, že by neuměl natáčet, ale prostě na to vysvětluje vlastní názor, takže. A pokud ten jeho vlastní názor je trošku blbě vysvětlený, tak to už není v podstatě problém toho youtubera, to už, nebo možná je to tak trošku jeho problém, ale jako nemůže, třeba za to nemůže většinou, když se třeba ten youtuber učí, tak to je tak nějak jeho věc. Ta vlastně, tak potom takhle třeba koktá v průběhu toho učení. I když vlastně teďko zase melu úplný hovadiny, který vás nezajímají, ale taky prostě na to říkám vlastní názor. Vlastně jsem to myslel tak, že jako
takovýhle blbosti žvaním z důvodu, že vlastně abyste se prostě nenudili, abych prostě ve videu neříkal, nebo abych třeba vůbec nic neříkal, prostě chápete, ne? Když třeba někdo vůbec nemluví, tak je to prostě nuda, potřebujete znát i něco, co prostě ten youtuber v tom videu říká, třeba jako něco o té hře, příběh třeba vysvětluje, ale takovýhle věci. Ty vole, o mě tak trošku ten paladin sere. Tak střílej do prdele. Konečně. Teďka vám to trošku otevřu, pobleju a zmizím a možná půjdu zase spát, protože opilci vždycky chodějí brzo spát, nebo spíš hodně pozdě spát, když se pas vracej, někomu na chodník třeba. Nevím, jestli jste si toho trošičku teďko všimli, ale jak měl úplně červený ty oči, tak nějaký takovýhle oči, ale myslím jako v podobě kontaktních čoček, se dají buď koupit na stránce mysticum.cz anebo na stránkách metalshop.cz. To když tak, kdyby vás to hodně zajímalo, tak vám to taky můžu dát do popisku videa. Ale já, jak sám sebe znám, tak já to tam stejně dám, tadyhle ty stránky, že jo. Tak, teďko už se pomalu blížíme k finálnímu souboji, tak já si když tak zkontroluju natáčení, aby když tak video nemělo ani moc minut a taky ani, aby nemělo ani moc velkou velikost, ale pokud se mi to povede, tak já to pak stejně asi dám do Full HD kvality. Ono se to pak rychleji renderuje, když máte menší videosoubor. Když máte hodně velký videosoubor, tak potom to renderování trvá třeba hrozně moc dlouho, že jo. Já jsem snad na tom kafe závislý. Já to piju každou minutu normálně. Je nějaký velký, ne? Tak jo, no, tak když tak asi teda zatím zkontroluju to natáčení a za chvilku jsem zpět, jo, tak zatím. Tak jsem zpět, lidičky, ono, když tak se to by bylo blbý se pořád jenom omlouvat, to už by mě za chvilku mohlo brát každý jako chudinku. Tak prostě ono mi to teďko najednou na chvíli spadlo a řeknu vám proč. Já totiž... Ty vole, co to ty blázně tam venku furt dělaj. No, to je jedno. Já totiž mám hru staženou od Nosteamu. Já to teda vyslovuju takhle, protože já to vždycky všechno vyslovuju tak, jak se to píše, a ne tak, jak se to vyslovuje. Tak prostě no, od Nosteamu to mám stažený. A tam je takový trošku problém, když si hru hodíte do okna a pak máte k tomu zapnutý ještě DX Story, teda máte zapnutý DX Story a v průběhu natáčení si chcete tu hru hodit do okna, tak vám to prostě nepůjde a hra jednoduše spadne zpátky do Windows, automaticky se vypne a takovýhle věci. Jedinou útěchou pro vás může být to, že byste měli předtím, než si budete dávat hru do okna, že byste měli stopnutý natáčení, protože tím byste měli tím pádem pak aspoň natočenou nějakou část toho videa. No, tak teďko to radši zase nebudeme zbytečně okecávat, já si tadyhle cucnu svého oblíbeného elixíru. Elixíru života, energie a života budiče. A jdeme teda vyřídit toho parchanta ve zlatým brněnku, jak říkám občas já, když to říkám takhle nějak zdrobněle.
looks like all those who came before him. The stench of your soul is disgusting. Tak pojď. Ne! Ani nevím, proč tak ho takhle likviduju tím mečem, ale správně bych ho měl likvidovat zrovna tadyhle těma pěstma ohnívejma. Protože tím bych ho vyřídil daleko rychleji, si myslím. Ne! Jinak video má 28, to první video má 28 minut a 25 sekund a 9,30 GB přesně. Jestli mi teda rozumíte zrovna. Já kdykoliv říkám takovejhle nesmysl, tak prostě se radši předem omlouvám nebo řeknu prostě jako jestli mi třeba rozumíte. To bych to prostě nebyl já, kdybych tohleto slovo neřekl. Tak pojď. Au, to bolí. Když třeba si opravdu hodně věříte, můžete zkusit jako do něj jenom jednou praštit a než udělá tadyhle ten silný útok, tak v tu chvíli uhnout. Prostě v tu chvíli udělá ten dodge. Když uděláte dodge a ještě včas do něj praštíte, tak mu uberete taky nějaký značný poškození životu. Tak teďko jsme mu rozbili ty jeho zbraňoury. Pindoury, nebo jak občas říkám, ale já tadyhle to bych ani neměl říkat, to je takový trochu moc vulgární. Jednou se mi dokonce podařilo i na těžkou obtížnost, že takhle praštil třikrát a já ho měl během pár sekund úplně vyřízenýho, takže doufám, že tadyhle to už moc nepočítám, že už se mi to povede, ale aspoň teďko jsem mu dal na první pokus, než ve svých předchozích videích, který už jsem musel smazat kvůli tomu hnusnému obrazu. To jste sami viděli, že už jsem byl pak úplně na nervy z toho, pořád jsem prostě chcípal. Tak asi, tak teďko bych ho mohl dát i na první pokus, myslím. Haha, no, a co jsem říkal lidi, dal jsem ho na první pokus, vidíte, jsem king. Já dělám si samozřejmě legraci, to už by asi dokázalo hodně lidí ho vyřídit na první pokus. Tak já si trošičku budu popíjet ten svůj životabudič a vy si užijete scény z příběhu. Nevím, jestli slyšíte úplně všechny scény ve hře, ale já je teda moc neslyším, ale to bude asi tím, že jsem částečně hluchý. Ale jako to nekecám, to si nedělám, legraci, jsem částečně hluchý. Mě úplně fascinují ty grafické detaily, to není možný. I když vlastně je to možný, to by fascinovalo asi každýho. Tohle by skolilo i Godzilla. Když vlastně ani nevím, Godzilla byl vlastně takovej ten dračí bůh v tom filmu, nebo něco tam o něm říkali, že to byl dračí bůh, takže akrát ho lidi zobrazovali jako obřího ještě. A to je teďko jedno úplně. To už bych zbytečně pokecával tu hru a kecal bych do toho samý nesmysly jenom.
In ages long past, there was once a warrior who was both noble and brave beyond all measure. His deeds of heroism and skill in combat were legend. His name was whispered within the hallowed halls of men for countless generations. Tak jo, života budíč mi došel. Budu si muset za chvilku asi udělat pomoci. It is said that destiny delights in the misfortunes of men, and so it proved true for Gabriel Belmont. For even after defeating the Lords of Shadow and ending their reign of terror, his soul was consumed by the very darkness that he sought to destroy. As that ancient prophecy foretold, whosoever defeats the Lords of Shadow will sit upon their throne to rule as the Prince of Darkness. Before fate had played its hand, and unknown to Gabriel, his beloved wife, Marie, conceived a son by him. The Brotherhood of Light warned her of that ancient prophecy and the terrible fate which lay before her husband. So, with heavy heart, she concealed her pregnancy. For it is written that only the blood of that lineage has the power to defeat the Prince of Darkness. Thus, when newly born, the child Trevor was hidden from his father and raised a holy warrior of the Brotherhood in secret, so that one day he would be ready to stand against his own blood, as foretold. That day would come, some 25 years later, for what had once been Gabriel Belmont was now a powerful vampire known as Dracula, the Dragon. Brotherhood of Light fought against the onslaught of his dark armies, which laid waste to towns and villages across the land, but to little avail. Trevor was now fully grown to manhood, and the truth of his origin and destiny of the Belmont clan was finally revealed to him. So he set out to confront his father and end his family shame forever. But Trevor failed and was mortally wounded in the confrontation with his father. He was no match for Dracula's terrible power. Yet, as he lay dying, Trevor finally revealed his true identity. Dracula was driven mad with grief and rage over the revelation. He desperately sought to save his dying son by giving him his own lifeblood. But it was too late, or so he thought. Dracula buried his son within the walls of his great castle, and then swore bloody vengeance upon the world. Raising an army of creatures beholden only to him, he struck with fury and merciless cruelty at humanity. He vowed to hunt God's children for all eternity. But fate still had one last card to play. Dracula's blood had power, and that power now coursed through the veins of his dead son, slowly reviving over many years, until one night he emerged once more into the world, not as a man, but as a creature like his father. What had once been Trevor Belmont was now gone forever. He was now a vampire like his father, though he swore that he would not be like him. He would take the name Alucard. He would be a force for good, opposing his father's capacity for evil. In that very moment, Alucard swore to destroy Dracula. But fate had something else in mind. Meanwhile, Trevor's own son grew into a fearsome warrior with a reputation that far exceeded even that of his illustrious father. Simon Belmont knew little of his own lineage, nor his importance in the events to come. All he knew was that his mother had died at the hands of Dracula's minions when he was but an infant, and his father had been killed in single combat with Dracula. Found and raised by the people of White Mountain, Simon had but one purpose in mind: to destroy Dracula for the murder of his parents. After years of training in the arts of war, Simon set off for Dracula's castle and a date with destiny. Once in the castle, Simon met Alucard, and knowing little of the true identity of his companion, joined forces with him.
Blood bound them together, and fate took a hand once again, as finally they met their dreaded foe in mortal combat. Simon defeated Dracula with his whip, and yet Alucard sensed that all was not as it should be. Dracula would return. Tadyhle jsem to teďko tak nějak nepochopil. Ten Drákula to jako byl... já ani nevím, jako jestli se zrovna i v tom úplně prvním díle Lords of Shadow mluvilo o nějakém Drákulovi, ale myslím, že asi ne. A pokud ano, tak jsme ho tam neviděli. A tady ve dvojce se o něm jenom mluvilo, že ho ten Trevor, teda ten Alucard, a že ho ten druhej vlastně zabili. Ale přitom za Drákulu se považuje právě ten Gabriel Belmont, za kterýho jste hráli v prvním díle. Tam to myslím, že i někde bude v průběhu té hry taky říkat, že vlastně on je Drákula, on je princ tmy a že on je drák a takovýhle věci tam bude říkat. No, to pak uvidíte sami. Teďko je takový trošičku seschlej. Se schlámu mi je vstala. No, asi budeme muset trošičku udělat znovu mumifikaci. Nepamatuju si, že by takovýhle oči měl. Takhle rozhodně vypadá je taky jako starý dědek. Dobrý lidi, já už raději mlčím. Já už radši mlčím, určitě taky z týry chcete něco mít. Klidně bych to urychloval, ale chci to ještě dohrát k tomu takovému tomu hangáru, kde byste začali svoji druhou misi. A chci, aby tam taky byly všechny ty cutscény, abyste taky co nejlépe pochopili ten příběh. Když už byste neslyšeli, co tam ty hrdinové mluvěj, tak aspoň to pochopíte z titulků, který tam píšou, který jsem tam taky nastavil, aby tam byly ty titulky prostě. Why have you been hiding all this time? Gabriel. Don't you dare call me that. He sent Dracul. Aha, to je ten z toho prvního dílu. Já jsem teda z prvního dílu viděl jenom pár těch videí, ale i tak to stačilo na to, abych věděl, že v Castlevania Lords of Shadow 2 hrajete taky za Gabriela Belmonta a ne za Drákulu. Pouze ten Gabriel se považuje za Drákulu. A tak jak se tam teďko točí takový ten kroužek, tak to se tam asi udělal checkpoint.
když tak lidičky, já tady na chvilinku stopnu natáčení, jdu si uvařit ještě ten svůj život a budič. Předem, když tak vysvětluju, že jsem tím myslel kafe. Tak jsem zpátky lidičky, když tak jako vám tady musím připomenout, je tady se mnou i můj pejsek, tak kdyby náhodou začal štěkat a já bych se ho lekl, tak prosím vás to moc neřešte, protože on kdykoliv slyší i jenom sebe menší nějaký hluk, tak prostě hned šňafe jak šílený a to je prostě potom k nevydržení. Tak teďkou se to jenom pokusím dotočit jenom to, co jde. A když to půjde, tak už to potom tam u toho hangáru jednoduše stopnu a přestanu už natáčet. Taky byste asi nechtěli zrovna ode mě koukat na video, které by bylo celou hodinu dlouhé. Jako kdyby to byl třeba Zaklínač, Skyrim nebo nějaké jiné hry, tak u těch je to snad celkem jedno, ale zase, kdyby to byl, když to je tadyhle ta hra, to by bylo docela blbý, podle mě. Silvo, nech toho. Tak, zkusíme jít takhle sem a uvidíme, co řekne ten kluk. Nevím, jestli to v českém překladu znamená jako pojď hned za mnou, nebo pojď za mnou, ale já nevím, já zrovna moc dobře anglicky neumím, takže když už třeba jsem se učil angličtinu, tak umím anglicky do češtiny přeložit opravdu hrozně málo slov a takže ode mě byste se asi zrovna moc českých překladů asi nedočkali. Kafičko jsem si jinak uvařil, takže až bude zase probíhat cutscéna, tak si to tady budu hezky poklídku popíjet. Doufám, že si ještě nespálím hubu, protože to se mi taky vždycky hrozně často stává, když si spálím hubu, včetně jazyk, tak když si dokonce spálím i jazyk od kafe nebo od čaje horkýho, tak prostě potom šišlám třeba celý den, protože se mi prostě špatně mluví, jakmile mám spálený jazyk. Dokonce když mám i spálenou hubu, tak se mi prostě špatně mluví. Tak tadyhle, abych to zbytečně neprotahoval, tak se asi nechám radši schválně zabít. Co to? Co to je zase? Zatracený synátor, tohle tomu nedaruju. Asi se teďko zase divíte tomu, co jsem to právě teďka plácnul. To, co jsem teďka řekl, nebyl absolutně žádný nesmysl, bez skutečnosti ten Gabriel je teďko takhle seschlej protože v průběhu hry se dozvíte, že toho Gabriela zabil právě jeho syn. Teda jako aspoň si mysleli, že aspoň si myslel, že ho zabil. Ve skutečnosti ho nezabil, jenom ho oslabil, pak ho uložil do té hrobky, kde původně byl ten Alucard. A když už byl v té hrobce několik stovek let, tak se potom probudil v téhle úplně nové moderní době a teďko tady bude znova bojovat se zlem. Proto se to tak trochu odehrává i ve vzdálené budoucnosti. No, já to radši s tím kafem nebudu moc riskovat, to už si ho raději nechám na to, až budu video upravovat. Ale hlavně nechci, aby video mělo už jako přímo, aby prostě mělo přímo už jako hodinu, anebo něco přes hodinu. Bylo by nejlepší, aby to mělo minimálně 40 minut zhruba, což to asi mít nebude. Au, ty vado, on mě přetáhnul nějakou kovovou tyčí nebo čím. Aha, tamhle to leží.
To ti nezahoju, ty hajzle. Co je? Proč se nemůžu hýbat? Nedělej. Hejbej se, to zvládneš. Šmik. No páni, tolik rajčatovýho kečupu. Paráda. Jako nevím, jestli v tuhle chvíli zabil i tu holku, to úplně nevím, ale vím jenom, že zabil toho chlapa a tady tu ženskou úplně vysál, aby zpět nabil energie a těch svých sil, že jo. Ale já opravdu nevím, ale já si myslím, že i zabil tu holku zrovna. Že ji asi neušetřil, si myslím. No, podle toho výkřiku by se to dalo asi tak trochu tipnout, že snad zabil i tu holku, ale nevím, no, nejsem si úplně jistý. Jinak takovýhle prsteny, jako má on třeba takový ten kloubový prsten, jak takhle z něho vyčuhuje takový ten dráp, tak něco takovýhle prodávají taky na metalshopu.cz, tam prodávají dokonce i takovýhle kloubový prsteny, myslím, že ve stříbrné a černé variantě. Tak je trošku zdobený nějakýma kamínkama a jeden takovýhle prsten, myslím, že stojí asi 1000, ale to se není ani čemu divit, protože to je takový tak pěkně a precizně provedený předmět, že to se není čemu divit, že za to chtějí tolik peněz. Já teda, když už bych si něco takového kupoval, tak jedině, aby se to trošku využilo v některých videích, ale nevím, no. Ode mě se asi taky moc vlogů zrovna nedočkáte, zatím spíš tak nějak jako trénuju. Tak, teďko zase zamykám pusu na zámek a užívejte si příběh. But you see, you can have the eternal rest you crave after all. But first, you must help me. Prevent Satan's return to the world. Then, I swear to you, I will deliver the fatal blow to your heart myself. And I am sure you will fulfill that vow. Since you sent Satan back to hell 1,000 years ago, his human offspring, or acolytes as they call themselves, have been dormant. Ježišmarja, urychli to trochu, ty bělovlasy z trochu. All of us feared your wrath and great power. But not now. Now, even my bodyguard is more than a match for you. The acolytes know you are weak and are preparing for their father's return. Now they fear nothing. Don't they fear the mighty Zombie? Only you, in full possession of your powers, can defeat them. Ach, to je tak strašlivě unavující. We must find and destroy the acolytes before they can finalize their preparations for Satan's return. It won't be easy. Já radši zavřu ty své dveře od pokoje, abyste ještě neslyšeli mýho psa, kdyby náhodou začal štěkat. They won't come out into the light unless we can force their anger. No, holčinu tam nikde nevidím, takže jako asi ji nezabil.
The element of surprise will give us the advantage. Until you are at full strength again. A nebo ji možná i zabil, ale to tam asi neukážou, protože to už by asi bylo moc brutální i na dospělýho člověka. I když vlastně hra je povolená k hraní od 16 let, teda dětem od 16 let, takže se nemusíte zrovna bát, že by to byla nějaká úplně extra nebo nějak extrémně brutální hra, takže můžete být úplně v klidu, hra povolená od 18 let není. He means to enslave you first, to humiliate you for what you did to him. No, radši bych slumil zvuky, abyste mě trošku víc slyšeli, ale když tam pořád kecaj, tak by bylo nejlepší, abyste taky z toho něco měli i vy. Ono se může zdát, že tyhle ty cutscény jsou hrozně dlouhé, jako tadyhle, jak tam teďko kecají, ale dlouhé nejsou, jsou docela krátký. Ale za beku, já už radši mlčím, už nebudu kecat, slibuju. Stejně mi to dlouho nevydrží. The complex was sealed 2 months ago and is protected by magic. If I were to use my powers to see what is happening there, they would be able to trace it back to me within a matter of minutes. So, I will send you to the corporation via a portal. But we must be quick so as not to arouse suspicion. The longer the portal remains open, the more likely we will be discovered. Look for any sign of the acolyte, but be careful. What are you waiting for? Jak na něj čuměl. Aha, takže jestli jsem to teďko tak nějak správně pochopil, tak my máme za úkol najít akolitu, která vyvolává na tento svět démony. A když najdeme i jednoho démona, který by mohl o tom něco vědět, a uvězníme ho a zkusíme a dostaneme z něho co nejvíc informací, tak bychom zároveň mohli i tu akolitu někde najít a zabít. Jinak nevím, jestli jste si toho hned nějak všimli, já jsem si toho sice všiml, ale chtěl jsem to radši říct až teď. Ten Gabriel mi takhle podle toho jeho vzhledu, podle té jeho podoby, mi tak trošku připomíná rytíře Heinricha z toho úplně prvního Wolfensteina. Teda jako nevím, jestli to byl úplně první Wolfenstein. Ale prostě z Wolfensteina mi připomíná finálního bose Heinricha, takovýho toho zlýho rytíře. Tadyhle jsem to moc nepochopil. Mačkám ty klávesy tak, jak by měly být. Takhle to můžete i mít zobrazený. Mezerník je, teda Ačko je mezerník, to je return. Bčko je SSC, jo, to ani nevím teda. To Y je levý shift, Xko je levý CTRL a LB a RB je page up a page down, což to znamená to kolečko na myši, ale já ho mám nějaký seklý, ono se mi málo kdy otočí v tuhle chvíli. Takže, no, já vím, takový trošičku blbý. Takhle mi to vůbec neposlouchá. Když dáme SC, vrátíme se zpátky.
Tak jo, no, tak bylo mi potěšením, že jste se dneska dívali na dnešní video. Doufám, že se vám líbilo. Pokud byli v předchozím videu s Heroes of Might and Magic Online nějaký potíže, třeba s obrazem nebo s audiem, nebojte se mi to napsat na mém YouTube kanálu do diskuzí. Nemusíte se ani bát mi to napsat do soukromých zpráv, anebo třeba si mě přidat na Skype nebo na Facebook a napsat mi to přímo na něm jako zprávu, to vám hlavu vám za to neutrhnu. Tak jo, no. Tak já už bych to radši asi zalomil. Budu se na vás těšit u dalšího videa a doufám, že se vám tohleto video líbilo. Zatím ahoj.